utkání Kanada-Norsko se naplno projevilo určení. První vyhrání z kapsy vyhání. Norové udeřili z první vážnější akce, když brankář Mason nestačil na tvrdou ránu Holose. Kanaďané ale ještě v první části srovnali skóre, když se backendovou dorážkou prosadil Evander Kane. A ve druhé části javorové listy zničili Nory 7gólovým nášupem. O vedení se v přesilovce postaral tečující zlatý olympionik z Vancouveru Corey Perry. A další šestkousku od sebe dělilo pouhých 6 minut a 36 vteřin. Zahájila to gólová souhra Medu Shane Mark Giordano 3-1. Potom si čtvrtý gol v turnaji připsal dorážku z brankové čáry John Tavares a zvýšil na 4-1. Přesnost kanadské střelby pak názorně převedl Rich Peverly 5-1. A když ideálně vyřešili situaci 2-1 Steven od se Steenem Downeym a upravili na 6-1, začali téct Noru nervy, konkrétně kapitánovi Jakobsenovi, který vyprovokoval bitku právě úderem na Downeyho a dostal trest do konce utkání. Kanaďané ale drtili Nory dál. V následující přesilovce 5-3 palil přesně kapitán Ray Whitney. A v pokračující početní výhodě se po druhé v zápase trefil Evander Kane. Kanaďané vedli po dvou třetinách 8-1, ale ani v poslední části je gólový apetit neopustil 19-letý talent Jordan Eberle. Hned ve 41. minutě posunul stav na 9-1. A na desítku zaokrhli skóre na straně v pohodě hrajících javorových listů John Tavares, který v zápětí už proti novému brankáři Lisenstenovi přidal gól číslo 11 a zkompletoval svůj hat-trick. Kanadskou euforii pak snad nejlépe demonstrovalo vítězné kolečko Meta Duchesna kolem jednoho z norských obránců, následované parádním zakončením. Kanada smetla z ledu Norsko 12-1.